Jmenuji se Viktor Černý a představuji vám byt 3+1 v 7. patře domu v Hlasově ulici. Jedná se o čistý a udržovaný vchod. Celková výměra je 62 metrů čtverečných. Byt bude převeden do osobního vlastnictví v lednu 2017. Byt je v původním, ale udržovaném stavu. Byt je světlý a je odsud výhled na Javorník a Ještěd. Na patře lze užívat sušárnu s loďí. Byt je vyklizený a je k dispozici ihned. Můžete zrekonstruovat podle svých představ. Celé sídliště prošlo kompletní revitalizací. Pár kroků odtud jsou dětská hřiště i sportoviště. V místě je veškerá občanská vybavenost a je odsud skvělá dostupnost do centra. Tak neváhejte, ať vám tato nabídka neuteče. A domluvte si prohlídku ihned. Volejte na telefon 603 535 094. Těším se na setkání s vámi.